Krásný den vám přeji a vítám vás u videa, které je výkladem na měsíc srpen pro všechny ryby a rybičky, nebo pro ty, kteří mají v rybách lunu či ascendent. Ten výklad by vám měl nějak nebo chtěl nějak dát informaci, se nad něčím zamyslet, být prospěšný. A pokud by se stalo, že už z těch prvních karet poznáte, že to je to úplně mimo, tak možná zkuste právě na, uh, najít uh, třeba výklad s tím, kde máte lunu či ascendent. Uh, to se dá najít na internetu, uh, a uh, volně je to k dostupné vlastně tyhle ty informace, takže když to zadáte do vyhledávače, tak jak zjistit lunu či ascendent uh, postavení v horoskopu, tak určitě tam najdete na takové na, na stránky, kde tohle se uvádí a můžete se to rozvědět. Takže. Měsíc srpen. Co tam máme? Jaké to silové zvířátko vás má měsícem srpnem? Silové zvíře, které vás má provázet měsícem srpnem, teď mi to celé rostlo. Jaké silové zvíře nás má provázet, nebo spíš vás ryby měsícem srpnem kočka? A ještě k tomu. Chtěl vypadnout tady ten leopard sněžný. Takže vy máte dokonce dva v ochránce, dvě znamení. Ta kočka, to ukazuje na tu nezávislost, protože kočka to je takový tvor, který si v podstatě dělá to, co chce, který tady není, nejde ho tak úplně jako Uh, ochočit na povel jako, jako pejska. Uh, říká se u kočkách, že jsou jasnotřivé a že v ní mají něco, co se děje mezi nebem a zemí. Takže i vy, ryby, jste vlastně takový uh, hez, hezky jako nastavení na to něco, co je mezi nebem a zemí. Uh, je to instinkt, uh, instinktivní jednání, se, kterém, se, se kterým kočka jedná. A je i dobré s tím umět nějak pracovat, jo? protože je dobré, abychom se, nebo aby, aby, se ryby tady naučili naslouchat sobě samým a umět se o sebe postarat, protože ještě tahle ta karta také říká, že jste, jste takový přirození léčitelé se silnou intuicí, který vůbec, kteří vůbec nemají zapotřebí chodit nějak s davem, protože život vás podporuje ve všech směrech. To je kočička. A pak je tady ještě jedna kočička, taková trošku větší a divočejší a nebezpečnější. A to je právě ten sněžný leopard. Sněžný leopard je taková větší kočička. Ta karta nám tady doporučuje, abychom se spoléhali sami na sebe, nebo abyste se spoléhali sami na sebe, protože jste, nebo můžete být nezávislí, i když té nezávislosti někdy může být i prvek samoty. Pro nejdůležitější výsledek, nebo nejlepší výsledek je právě důležitá ta integrita. Máte se zahalit nějakou neviditelností, moc nevynikat. A v tichosti se máte procházet se, sa, se šamany. Použijte svou intuici a nechte svůj život odvíjet se v tiché dokonalosti. To je uh, sněžní leopard. Uh, jako silové totomové zvíře, je spojený s nějakou duchovní silou uh, těch vrcholů, hor uh, s duchovní moudrostí a. Je to nějaké napojení na něco, na něco víc, co člověk třeba cítí právě, když je na vrcholu nějaké vysoké hory, někde blízko u toho nebe. Takže dneska vy tady máte dvě zvířata, dost podobná, kočkovité šelmy, jedna takový mazlík a dravec, který vypadá rostomil A jedna je opravdu majestátní tvor, který už si vydobil respekt a je tady je tady ve své síle. Neskrutné, neskroucené. Jak to vypadá? Myslím si, že tady můžete mít výzvu, výzvu na začátku září. Naučit se zacházet s něčím, co jste možná jako netušili, že vás potká být obezřetní, protože můžete udělat nějakou takovou chybu, která vás pak může třeba zpomalit nebo nějak, nějak, nějak dostat do neprospěšné situace. Sedmička mečů tady v té pozici nám říká, že je tady něco mimo vás, neznámého, co ještě není odhaleno, a máte si dát čas, než to úplně uchopíte, přijmete anebo odmítnete. Tady jsou situace nebo i nějaké zájmy, které nejsou tak přátelské nebo tak klidné, jak vypadají. Myslím si, že to je spíše vědomí, Jakoby, abyste uklidnili svoje vědomí, abyste uklidnili toho, kdo jste, co jste, uvědomili jste si, kdo jste, a nehráli si vlastně třeba na někoho, kým nejste. Krána mečů ví, kdo je. Ví, co chce, a dokáže to jasně komunikovat. Nenechávejte si ty věci pro sebe a nedomýšlejte si, že to ostatní pochopí, nebo je to o takovém tom přímém jednání, o takovém tom srozumitelném jednání, kdy může dojít prostě k nedorozumění na základě toho, že si někdo něco špatně vysvětlí, že tam se třeba něco nedořekne, nedovysvětlí, že tam jsou nějaké domněnky z jedné nebo z druhé strany, že něco je nějaké je dobré tu situaci vysvětlit a jít do toho s nějakou takovou opravdovostí. Možná, že tady je váš rozum, který vás trošku brzdí zpátky, dá, dává vám tam pochybnosti, snaží se vás brzdit. A říká, to nezvládneš, to je takový ten našeptávač A to nepůjde, na to je brzy. Na to si mladá, na to si stará, na to si uh, prostě zvládne, uh, taková jako um, jiná. Uh, proč tady máme toho sněžného leopardu a tu kočku. Nezávislost. Vy se tady máte stát nezávislými na tom, ne jen co si myslí druzí, protože to jsou jejich světy. A nemít tady tu metodu, jako zavděčit se druhým a být tady ta hodná holka nebo hodný kluk. Abych nevypadal, že jsem tady někoho třeba jako zranil podrazil, obelhal, abych jako, jo si, si dát jako super takový ten super čestný nebo super uh, je, takový objektivní postoj, kde se tady snažíte být... Uh, Být správný, spravedlivý, někomu jako neublížit a všechno dobře odhadnout. Ale vy tady máte být nezávislí. Vy se tady máte řídit jenom svým vlastním úsudkem, případně tím, co vám tady naznačuje nějaká jako vyšší možnost. Vám tady záleží na nějaké autoritě, na zaměstnavateli nebo spíš instituci než autoritě. Možná tady i nějaká instituce něco řešíte, nějaká otázka práva. Už mám tu už mám tu slovo superkorektní. Tady je možná jako jak kdyby tady snaha být jako úplně superkorektní, korektní, někoho se nedotknout a tím pádem se velmi hlídat, omezovat, nastavovat se třeba do nějakých režimů, které vám jsou cizí a jsou vlastně pro vás, nejsou vaše. Tahle ta karta soudu je tady ta karta justice a říká, zvaž to, je to na tobě a sice jsou tady vyšší záměry, je tady nějaká věc, která se stane a ty budeš muset projevit takovou tu svoji to nadšení, odvahu, víc té ulity, víc toho stínu a ukázat, co si skutečně nejen, že myslíte, ale co cítíte, co jste, kdo jste. A možná tady z té kočičky nebo z toho kocourka, takového, co polehává na gauči, takového, takového toho rostomilého, se máte uvědomit nebo načíst, na nacítit do, do role leoparda, který se pohybuje stejně ladně, ale chce jako kočka, Jenom má v sobě daleko větší sílu a respekt. Nezávislost. Jako kdybyste se dokázali, aha, to je taky možná ten pocit, jako zneviditelnit. Možná, že tady je potřeba udělat něco, nějaké rozhodnutí. A tak nějak jako neviditelně, nenápadně, a abyste na sebe neupoutávali pozornost v něčem. V čem? čem Se máte nakonec stejně projevit jako královna holívčem v tom, že možná budete narušíte nějaký zavedený pořádek, že budete, narušíte nějaká pravidla, která jsou stanovena, že se tady může něco naprosto změnit a že tady dáte nová pravidla. To je o tom. Vy totiž tady můžete najít cestu, po které ještě nikdo nešel. A tím můžete dát úplně nový, jako nový aspekt všemu. Jako to, to jde taky, je to možné. Nebo to může znamenat, že tím, že to uděláte jako zvláštně, z něco, tak si ale ten váš svět začne proměňovat. A pokud se tady královna mečů dostane do královny holí, protože už je ten správný čas, aby se konečně projevila jako někdo, kdo jedná, nebo ten muž je tady, i v tom, že projeví tady ty, tu vášeň, ty city, ať si, kdo, se, kdo chce, myslí, co chce, tak je to tady skoro bezpodmínečně nutné. Nebo se tady stane něco, že vy tady tu masku musíte schodit a začne ukáže se to, co, co skutečně jste. Protože už to uh, je tam nějaká konfrontace. Uh, možná zprávy, slovní konfrontace. A uh, už vás to možná nebude tak jako bavit. Už, to, uh, už si řeknete, je ten správný čas. Justice. Co se tady uh, v té justici ještě teda přináší? Velká arkána. No... Konečně. Přináší, přináší se tady, tady se boří ta zeď, abyste viděli tu, tu svou hvězdu. Byste se někde zavřeli v nějakém takovém, ve věži, kde prostě není žádné okno, vy tam nevidíte vůbec nic, je tam tma a potřebujete se z toho nějak dostat ven. Ta věž může být i představy, může to být i nějaké pocity, které jsou omezení, které si dáváte, ale vy tady máte nějaký potenciál, máte něco vytvořit. Vy jste umělci života, vy jste ryby, vy máte tu fantazii, vy máte tu, tu stílu proměnit a to nehmotné, tu krásu umění do toho uh, hmotného světa a udělat ho krásnějším, jemnějším, hezčím. A to je váš úkol. Ne tady uh, být rozumní a, a víceméně to všechno chápat. To taky umíte. Přijde tady nabídka. Nabídka a nebo šance, nebo nápad, který prostě bude tak zajímavý, že si řeknete, jo, do toho jdu. A může to být šance zaměstnání, může to být šance na nějaký projekt, může to být prostě nápad, úplně skvělý nápad, který vás tak zaujme, že se do toho dáte. A už se nebudete říkat, ale když já teď na to nemám čas, a, a, když já, ne, nebudou tady vůbec žádné když, nebudou tady žádné ale. Uh, Možná vás o to někdo požádá, možná je to nějaká zakázka, kterou dostanete. Nebo je to něco, něco pracovního, něco, k čemu se tady závazek, uh, něco formálního, může se to i týkat manželství, uh, nebo něčeho, kde je nějaká, nějaký podpis oficiálního, oficiální věc, kde je tady možnost uh, úplně šance to, uh, to Proměnit tu spolupráci fakt, a mít to takové, jaké to chcete mít. No, je to rozhodnutí, že nechám tu, tu věc spadnout. Byť tady, jak vidíte, byla chvilinku uh, vlastně opačně. Tam to bylo chvilinku opačně, že uh, ta věž, jako kdyby byla uh, naopak. Uh, ono. Má něco padat otázka, jestli to máte držet nebo, nebo ještě ne. Protože tady je uh, něco, co je už potřeba zásadním způsobem razantně změnit. I za cenu, že tady to prostě někomu se nebude líbit. Když si to neskusíte, uh, tak to, tak to ne, nebudete vědět. Tady si ty uh, tady si ty výly našly nebo to jsou nějaké jako Výlové ne, si tady našli uh, tu, uh, tu bernu s meči a tady to vzali děti a začali se s tím cvičit. A, a zranili se, protože tady uh, netušili, co to všechno umí, dokáže, nebylo to schválně. Ale je to o tom, že když to neskusíte, tak když se nevycvičíte, tak a neuděláte ty chyby a ne, nebudete třeba chvilku v té porážce když budete jen v té vatě, tak to prostě nenaučíte se. Je to rozhodnutí, nechám to, co tady vidím, že už tady se kymácí, kým, že už je to tady nahnuté, nechám to spadnout, ještě do toho možná strčím, anebo to zatím ještě tak jako ponechám. Protože když tady pod tím je právě vidět nějaká, nějaké, jakoby, že říkáte, no ale když mně to vítězství nepřinese žádnou radost. Vy, vy se prostě máte naučit odzdorovat nějaké nepříjemné situaci, porážce, něčemu, co třeba je pro vás nekonfortní, něco, co je nové. Protože zase to chce nějaká ta vyšší, vyšší moc, justice, tentokrát tahle ta dvacítka, která říká, že. Vy máte osvětlit nějakou část, kterou teď máte ve stínu. Vy jí máte ukázat světu. I za cenu, že se to někoho dotkne. Máte si tady vytvořit nějaký jako další jako krok a svět, ve kterém byste byli prostě spokojení. O čem přemýšlíte, nebo jak to vidíte v té vědomé míře? Dostatek volnost, nezávislost. Ale jak? Ale jak to mám udělat? Na jedné straně se tady přemýšlí o tom, že se chcete cítit dobře, že chcete být nezávislí, že chcete být finančně svobodní, že vlastně se cítíte tak, že na to máte, že umíte, že můžete, že se tady může splnit to přání. Zase je to tady o tom splněném přání. A je to o tom, jako kdyby se z té kočičky měl stát ten gepard. Mám, nemám, gepard. Už se nevejdu do toho malého bytu, když budu gepard, budu muset dohor. Chci to, můžu to, ale je to záležitost nějaké volby vůči situaci, která se přemění, tak vy budete stát před volbou. Můžete si tady dostat do pocitu splněného přání, do pocitu, že tak v klidu budete možná vyčkávat v tom svém světě co jste dosáhli a nebudete úplně se hrnout do nějaké akce. Budete se chtít spíš odpočinout, spíš ty věci prožít a odpočinout se ve své zahradě, ve svém domě, ve svém domovně, domově a pak se uvidí, vaše okolí bude vám to zase nabízet něco oficiálního, něco seriózního. Vaše okolí vás tady bude chtít podporovat nebo chce vás tady i rozumně nějak podpořit, nějak vám pomoci vyjít vám říct, ale přesto tady je nějaké nevím, jak, nevím, kudy, já nechci, já nemůžu. Jako kdyby to tady bylo zastavené, jako kdyby to tady bylo zastavené z té vaší ale strany. Proč tady máte osmičku mečů? Proč je tady zastavená? Protože osmička poháru. Protože by to znamenalo změnu. Protože by to znamenalo, že musím změnit něco, co znám. A musím se zase rozhodnout, jestli tu šanci vezmu nebo ne. Šanci, jestli buď kočka nebo sněžný leopard. Co chci být? Obojí má svoje klady, <laughs> obojí má svoje zápory. A klidně to může být o tom, že se tady sněžný lopar chce stát kočkou. Jako to je úplně také možné, ale přesto je tady jakási obava z té změny. Že to bude znamenat změnit způsob života, že to bude znamenat velké nějaké přesuny změny. No, ale vy se necítíte úplně, jako že byste, uh, jako, jásali. Já si myslím, že tady je nějaká. Vás tady prostě něco trápí. Tady konkrétně není úplně přesně vidět, co, ale je to něco, co je, co vás zaměstnává natolik, že tady nedokážete, nebo těžko uchopujete tady ten potenciál, že tady uh, vás to nějak vlastně obelhává, nebo je tady možná i nějaká starost s, nějaký, s nějakou. Mm, něco, co je pro vás jako živého. A emočně tady vlastně jste, byť vědomě víte, že to máte hodně a že jste úspěšní a že jste vlastně v pohodě a nemáte si nač stěžovat, tak emočně tady ale jste vystaveni nějaké bolesti. Ně, něco, co se stalo, něco, co osud přines. Něco, co vás má probudit. Ta bolest vás má prostě probudit k nějaké akci. K tomu, abyste něco udělali, abyste tady tu příležitost, to ESO vzali z nějaké nepohodlnosti. Možná tady nějakou zkušenost, zklamání můžete přetavit do z toho, že tady vytvoříte nějaké jako skvělé dílo, že se tady pustíte s nějakou naštvaností zdravou do toho nějakého nového podniku, protože ono samozřejmě nemáme být naštvaní a ten stek je samozřejmě destruktivní, ale co si budeme povídat, je to také hnací motor a lépe než být v nějaké frustraci ve smutku nebo dokonce pocitu oběti nebo studu, tak je lépe mít ten stek protože to je vybračně výš a už to je, je v tom nějaká akce. A, a když se hezky ta energie toho zdravého, no, tady je otázka, do jaké míry zdravého, ale do, toho, do té touhy to nějak jako rozjet, když se to hezky uchopí, tak z toho může vzniknout právě něco, co, co je mimořádné a co vám přinese ten úspěch, to, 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 jako nějakou tu to, to sílu toho leoparda. Vy tady říkáte, ale já tady nic nemám, já tady mám jenom starosti. Ne, vy tady máte obrovskou sílu. Vy tady máte sílu. A to vaše okolí vám trošičku může sloužit jako zrcadlo, které vás chce dostat z té ulity, protože někdy se stává, že ta největší díla, největší myšlenky vznikly vlastně v období, kdy se fakt něco nedařilo, kdy člověk prožil nějaké, nějakou takovou situaci, složitou A teď se mu vlastně tady dařilo dobře, tak měl tady nějaký jiný úkol. A právě nějaké takové jako zklamání nebo nezdar ho posunulo k tomu, že ten člověk prostě šel a začal tu svoji energii používat, začal ty svoje rakety, touhy proměňovat, ty, co jste tam vyslali, ta přání, tak už jste začali vlastně chytat, co se vám vrací zpátky. A viděli jste to. Trvá to nějakou dobu, tady je možná i nějaký nesoulad emoční, který může trvat nějakou dobu už a už to prostě kulminuje, to nepohoda, prostě nejste v pohodě tady potřebujete být v lásce a můžete být v lásce. Protože tady vám přesto od toho okolí vlastně chodí láska. Otázka je, jestli ji vidíte. Jestli ještě vidíte tu sklenici poloplnou nebo poloprázdnou. Ještě, ještě vidíte na tom svém okolí partnerovi, zaměstnateli, kolegovi. Jestli vidíte to, co je na něm dobrém, to, co je, na něm máte rádi, jestli s ním zase, jak jsem už někdy říkala, zvedete ty monology nebo dialogy skryté vnitřní v duchu v tom, hele, tohle to je fajn, to se ti povedlo, za to jsem ráda nebo rád, a nebo jestli je to takové to naštvání, ale zase tohle a tohle, no, skvělý, takže zase nic, uh, jak jsem to říkala, to jsem si mohla myslet, no, tak a tak dále. Uh, já se tady snažím, trošičku role oběti a naštvání, ale ne, tady přesto je dvojka pohárů, tady je možná dohoda. Dohoda, která hodně věcí posune a posune to komunikací. Tady se spoustu věcí dá otevřenou komunikací přeměnit nebo změnit. A dokonce to může být tak otevřené, že jenom ta komunikace tady může způsobit to, že ten svět se vlastně Uvolní. A že možná nějaká hradba, která je mezi vámi, se uvolní. Nebo hradba k tomu, aby vy jste něco třeba spustili, začali dělat, rozhoupali se. Tak se to tady uvolní tím, že o tom začnete mluvit. Začnete uh, s tím pracovat. Jasně. Protože uh, ve vás se tady probudí uh, ve vás se tady probudí mák. Vy jste tady prostě mágem. A celá ta situace je o tom, abyste to vzali do svých rukou, abyste to zrealizovali, abyste to už udělali, protože Mák tady má úkol, potenciál, on tady uh, má něco vytvořit, možná je to nějaká spolupráce. Uh, je to o tom, že co do toho dáváte, máte získávat nebo dostávat. Je to o tom o té vyváženosti. Je to o tom, že máte vidět, že to má smysl. A vy. To umíte, vy to zvládáte, vy jednáte, vy jste v tom proudu. To vaše okolí může mít zase pocit, že toho chcete moc, že to nestíhá, že to je hodně povinností, že, že, že vás tady jako vůbec jako nestíhá. Ale všechno se to uvolní. Co má dělat to okolí, nebo co máte vydělat z okolí, jako kdyby okolí možná na vás něco nakládal ujasnit si priority, ujasnit si, jestli všechno to, co taháte, je důležité. Je to důležité, stojí to za rozčilování, je to nějak podstatné, je to pro mě to, co je jako bezpodmínečné, ve se neobejdu. A pokud není, tak to prostě odhodím a nechám si jenom to, co je mně hodno. Nechám si jenom to, co mě je hodno. Takže Myslím si, že tady to jde do, do růstu, jenomže na ten růst se musíte nějak připravit. Připravit se na růst, připravit se na růst. No? Hravost. Hravost, jako ta kočička si občas hraje, tak někdy možná je to o tom přejít z té kočičky do Leoparda a někdy se zase vrátit do, do té kočičky. Hmm. Tak možná, že tohle je řešení, protože trojka, trojka pohárů a slunce... Je, já si hraju, já jsem, tady, jsem taková ta kočička, všechno to na mě nestojí, nesedí, mě to tady baví, je to ta radost, všechny disku, já si tady nechám pomoc a jsem tady v úspěchu a zároveň tak jako v klidu to zvládnem, to, to, to půjde. Jsou tady zprávy o tom, že se cítíte dobře, že jste tady v nějakém takovém požehnání, že jste tady v nějaké takové krásné záři, že si to tady užíváte a přijměte ty zprávy, přijmete od, od princezny holý vzkaz, že se máte stát tím, kým v duchu jste, protože tady je projevit ten oheň. Byť ryby tady mají spíše zvýrazněný ty, ten vodní aspekt, tak tady je to o ohni, o ohni uh, toho leoparda, o ohni té kočičky, která je neskrotná, samostatná, má cíl a je o ní postaráno, je Přesně to ten pocit, jako já to zvládnu, já si to, u, já to zvládnu udělat, ale můžu můžu to delegovat, můžu něco z toho přehodit na to své okolí nebo úplně nechat nepotřebovat, nepožadovat. Uvnitř jsem imperátor, já, mám, já vím, že tam mám vedle sebe tu, tu císařovnu, já jsem císařovna, já jsem ten nový začátek, já jsem ta lehkost. Je to odlehčení. Vy si tady hodně potřebujete odlehčit, proto je tady ta věž, Odlehčit. A mm, možná někdo ve vašem okolí říká, dobře, ale to znamená, že já toho ponesu víc. Uh, ne, ne, ne. Můžete se domluvit a vykomunikovat, uh, co s tím teda, uh, co s tím udělat, s těmi povinnostmi, závazky, jak si to rozvrhnout, jestli uh, jak to vlastně uh, nastavit nově, protože ta cesta tady existuje. Chvilku potřebujete si uvolnit a být nezávislý, chvilku zase kočky domácí, ale. Mm, ta změna se tady vyžaduje. Změna, možná byste přijali obě ty roviny. A možná to přesně není o tom buď a nebo, ale jsem to i to. A tak je to v pořádku. Osobní síla. Je tady ta, ta karta s tím mečem. Osobní síla. Jsem souladu s tou silou. Takhle to tady vypadá. Takže, milé ryby, to je ode mě pro vás výklad na... Srpen 2024. Mějte se moc hezky, moc krásně, ať se vám daří, ať jste tady v té, uh, v té eleganci uh, a, a v takové té uh, pla, kráse uh, kočičky a síle leoparda. Uh, ať se vám prostě dobře daří a všechno jde skvěle. Mám vás ráda, sira.